Zdar lidi, já vás vítám u nového videa, u takového z Minecraftu Let's Play. Jsem tu společně s Ondrou. Čau bágo lidi, já vás vítám. Dneska právě budeme natáčet Minecraft multiplayer. Kde budeme natáčet prostě ten Pocket Edition. Takže tady vidíte můj skin. My už máme taky, vytvoříme nový nebo? No, pojďme. Jak je svět? No. Jo. Vytvoříme úplně nový svět. Takže já ho, máš Apple Wi-Fi, doufám. Jo. Takže Když takto hrajeme ten Minecraft na verzi Mojang AB, verze je to 1591. pojmeme svět různé, No, si tam. různé Ne, napiš tam YouTube. YouTube, No, dobré, a Decrate. jsem tam napsal sice špatně. No. Takže, no, už jsem na to načítla. Jo, A musíš se vždycky uhýbnout. A co tam načteš? Vidíš, co tam načteš? Vyhýbni se. Vidíš? Ne. takže Ondra se teď právě připojí, za chvilku ho uvidíte tady. Mám drsný skin s okem. Co mi tak pěkně zalíbil, tak jsem si ho tam dal. Tady je. Čau. Pojďme těžit dřevo, když je už. Takže jdeme si natěžit dřevo. Já natěžím břízí. A trochu... Hej, dívej, tady jsou ty 4. Fakt? Jo. Tak, já už mám 6 dříví. Fakt? Víš, kolik jich mám, jo? No. Já mám 7. Já natěžím ty břízové. Jdu vytvořit krafťák. Pojď, no vytvoř. A vytvoř mě taky 2krát všechno vytvoř. Třeba jako, že ten krumpáč meč a tak. Neboj. Takže dáme 12 tyček. 2 krompáče a 2 sekyrky. No a já ti to hodím. Jo, můžu. A nebo jo, jsi tady? Tady budeme dávat nějaké ty věci. Protože ne, to vem. Prostě mi to nahaž mi ty věci. No však jo, a tam budeme házet nějaké ty. Ne, první se musíme někdy zabydlet. Aha, teď to si mělo už natěžit rovnou kamene. Přesně, pojď tady dřevo. Pojď ven ten krafťák a pojď. To jsem měl jenom udělat, já jsem jo. Měl jsem jenom udělat krumpáč. Hele, smrdí právě tu si. Krafty, pane. Jinak bychom si chtěli udělat nějaký barák. Taky Jo, menší. to bude vidět asi polovina lidí. Kolik máš levelu? Jo, půlku ani ne. Chce to najít více jídla. Ty jo, tak, taky strom. Jídla? Jenom jeden kousek toho. Já 5. To nám vystačí celkem ještě. Nechoď mi tam do cesty.
Musíš vždycky jít do cesty a pak nevím kopat. Kde máš kamení? Tam. Ty vo. Pokud byste chtěli, jestli to... Mě tady buchla asi creeper. Jo. Pokud byste chtěli těchto dílů a i více, tak dávejte lajky. Že? Pokud jsou více dílů v Minecraftu. Hej, vochomůrka. Jo? Vytěž tu druhou. Vytěž tam tu. Kde je? Což tam. To nejde, ne. Nevidíš ho pořád? Ty víš co, pojď ke mně. Hlavu. Zází, ne? Já už budu mít první hlavu. No, už jsem u tebe. Tam vidíš ji. Tam jsou dvoje. Jaké hnědaj? Ty stejné. Červené. Ne, hnědá. Hnědá? No, měla by to být hnědá, ne? Jo. Je pravá. Aspoň si už konečně budeme moct udělat aspoň jedno jídlo. Oj. Kolik máš bloků? Za chvilku bude večer. To je špatný. Ty jsi u té vochomůrky furt? No, já jsem Hej kámo, Minecraft se vypl. Hej, a zas ty jo. Lidi, toto se mi furt stává a nevím proč. Jo, tady zase budeme o 3000 miliardy kilometrů zpátky. Na hovno. Furt mě to sere a nevím proč to dělá. No, protože máš zasraný mobil. Teď budeme někde. Píči. Teď budeme prostě u těch, nebudeme mít ani věci. Budeme mít jenom nějaké. Tak. No ani jedna houba není vytěžená. No to se úplně spadly. Jo. No vidíš tu červenou. Jo. A lidi, dejte mi toto do komentu, proč se mi furt vypíná Mine. Já vím proč. Já jsem musím stáhnout jednu apku. Aby ti nevypínal mobil. A jak se jmenuje? No, to mě se nepřeje. Napište mi do komentu, jak se jmenuje ta apka. Aplikace. Aby se nevypínal prostě ten mobil. Nebo ty hry. Takže to je takový čudlý. Jakože to... Až na to věcí klikneš, nebo něco, a to se to vytěž tu druhou. Tam už jsem byl tady. Ale tu druhou hnědou. 18 houbí. Houby. Mám. Červený? Počkej. Mám to raději savenout. Jo. Já to teď raději savenu. Mhm.
protože Jo, můžeš. lidi, stalo by se věc, zad by se to mohlo vypnout. Takže dáme to znovu, protože jsme to uložili. Toto první video bude takové kratší, takže asi už budeme končit za chvilku. Tak už jsem tady. Ještě tak půl minutky. Protože dneska někam spěcháme, že? Mhm. To jsem za mnou. I když je už večer. Koník. Ale sedlo. Jo, lidi, napište mi do komentů, jak se dělá sedlo. Protože nevím, jak se vůbec dělá sedlo a jako vůbec to nevíme. Vůbec. To je takové. Hej kámo, jak ti dal ten skin? Co jsi vytvořil? To jde? Je, udělal jsem to podle jednoho návodu, že jo, ale to je jedno. Už mi tady uhlí moje, že pak vytěžit. No, to je jedno. Máš nějaký kameník? Dost. Já vědu tady nahoru, podívu se, kde co je. Já Říkám, vytěž tu druhou houbu. Samozřejmě tam ta druhá zůstala, že jo. Koliká ty máš level? Ani na první. Jo, druhý, Vidíš můj nick? třetí, jo. Ty jsi taky jak spíš? Ale trošku, jako jsem si nevystal. Kolik jsi level? Pořád nula. Já 4. Pět. Už jdu za tebou. No, už se stmívám. Takže ten barák asi nesmím. Tak lidi, pro toto video by to asi mohlo být všechno. Kámo, kde jsi? Tady. Počkej. Vidí na tu horu. Udělám tady toto, dívej. Vidí prostě nahoru. Já jsem. Ale úplně na tu horu. No, už jsem. No, tam jdi, rovno. Ne. Tam? Ne! Tam? Ano, nevidíš mě pořád. Jo. Počkej. Jde se, jo, tady tak postavit. Pojď mi pomoct. Už to ukončíme. Jo, no. Takže, pojď. Počkej, Dej si. ještě dám toto. Dej si. Sisting? Dej si vykvít. No jo. Uložím to. A... Z toho videa to může být vše. My se s vámi loučíme, nezapomeňte u tohoto dát like. Odběr. Pokud chcete další video, Tak tam dejte 5 lajků. Ale my budeme natáčet takové 3 základní, takže loučí se s vámi. Ondra a Filda. Čau. Takže čau.